levá 6, na levou 5 dlouhou a 150 zprava, levá 7. Ještě budou klouzat gumy, šéfe. Myslíš? Můžu být, že jo, ještě jo. Čo, čo, trošku jo. Jde ti lépe řízení, ale zase levá 5. Je to krásně zlehka. A 100 probrzdit, levá 7. A 80 brzdy přes urbočku středem, pravá 9. A levá 9 úzká. A pravá 8 středem. Na levá 10 středem. Pravá 9. A 30 přes horizont, pravá 3. Váže středem a levá 7 kope. A levá 7 kope. Tady. Dáme si na ní pozor. 80 horizont a 50 brzdy, levá 7. Brzdy, levá 7. A 150 brzdy horizont. A váže retarder. Bude 150 retarder a levá 7, pravá 9 za gumu. Pravá 9 za gumu. Levá 4, jeď. A 200 brzdy retarder, pravá 7, levá 9. A pravá 5. 80, levá 7. A 200 brzdy retarder zleva. No co tady s tím děláš, s těma balíkama? Zavíraj, odvíraj. Brzdy, levá 7, pozor. Ano, pane. A 150 kostky. A bude pravá 9 za gumu úzká. Levá 5 dlouhá. A 150 zprava, levá 7. Ještě to asi nebude bohvěčo. Na ty brzdy. A levá 5, jeď. A 100 brzdy, levá 7. Probrzdit levou 7. A pravá 9 středem. A levá 9 středem. Ouska. A pravá 8. A levá 10. Pravá 9. A 30 přes horizont, pravá 3. A bude středem, levá 7 kope. Levá 7 kope. Ano, pane. A 80 horizont. A brzdy, levá 7. Horizont, brzdy horizont, pravá 10, levá 7, pravá 10. A levá 7, pravá 9 za gumu. Dvěstě, pravá 7, levá 9. Pravá 5 za gumu. 80, levá 7. A 200 brzdy hor. Retardér. Zleva, jo. A brzdy pozor, levá 7. A 150 kostky, pravá 9 za gumu, úzká. A levá 5 dlouhá. A bude zprava, levá 7.
5 a probrzdit levou 7 a pravá 9 a levá 9 středem. Houska. Pravá 8 a levá 10 a pravá 9. Noch ein mal, že? Jo, ještě jo, samozřejmě. A já pravá 3 a levá 7 kope. Pozor, levá 7 kope. Ano, pane. 80 horizont. 50 brzdy levá 7. A 150 brzdy horizont. A bude retardé, levá 7, pravá 10 středem. A bude levá 7, pravá 9 za gumu. Pravá 7, levá 9. Levá 7. A 200 retardér. Zleva. A 200 brzdy, pozor, levá 7. A kostky, pravá 9 za gumu, houska. Levá 5 dlouhá a 150 zprava, levá 7. Vážej levou 5, jeď. Jedu. A 150, probrzdit levou 7. 80 brzdy, přes odbočku pravá 9 a levá 9 úzká. Pravá 8 středem a levá 10 středem. Pravá 9 a 30 přes horizont pravá 3. A budeme vyjíždět ven, přes horizont pravá 5-5. Přes horizont pravá 5-5. Ano, pane, jedem ven. A starenku. Děkuju. A levá 6 a pravá 9. Díky.